Verďo, rok 2019 měl určitě plusy a i mínusy. Vítejte na watchmojo.com a dnes se podíváme na všechny důležité ztráty osobností, jak českých, tak zahraničních. Upřímnou soustrast rodinám a příjemnou zábavu sledujícím. Pustme se do toho. Číslo 10. Mrzout kočka. Všichni jistě známe mrzout kočku z internetových meméček, kde tato kočka zazářila. Říká se jí mrzout kočka, protože má mrzutý výraz. Zemřela letos v květnu, zatímco se spekuluje, jestli na následky mrzutosti nebo zánětu močových cest. Číslo 9. Kamerun. Ne africká země Kamerun, která leží v Guinejském zálivu mezi Nigérií, Čadem, Středoafrickou republikou, Republikou Kongo, Gabonem a rovníkovou Guineou. Myslel jsem Disney herce Camerona Boyce, který byl kolegou a stejně hot ekvivalentem Emmy ze seriálu Jesse. Cameron dostal záchvat smíchu nad jeho kariérou, která ho pouze omezovala na role pohledných mladých kluků a potom umřel. Číslo 8. Džusový svět. Ne, toto není název zábavního parku jako Disney svět nebo Lego země. Tento rapper se proslavil zpíváním o jeho snech. Beat této písně byl ukraden zpěvákovi Žihadlo, ale později se vyjádřil, že se mu verze líbí, hlavně teď, když Džus zemřel a všechny peníze jdou Žihadlovi. Zemřel 8. prosince na letišti v Chicagu, poté co si spadl marťánky z perkocety a v panice všechny spolkl najednou. Číslo 7. Velká paní. Tato zpěvačka romské etnicity byla samozvanou královnou romského zpěvu, protože kromě rytmu se byla jediná známá romská zpěvačka, co kdy existovala. V posledních letech jí začaly docházet peníze z písničky Pašo Paňory, takže žalovala televizi Nova za to, že jí ve známém pořadu udělali tlustou, což Věra samozřejmě není. Poté, co zemřel na obezitu, by se o ní dalo říct, že to není Věra Bílá, ale Věra Byla. Číslo 6. Allah. Vůdce Islámského státu byl osobně zabit Donaldem Trumpem, který ho podle tweetu ukončil jako starého psa, což se nelíbilo zvířecí organizaci PETA, která má přirozeně psi ráda. Terorista podobně jako Miloš Zeman vylézal ven pouze při důležitých obřadech, jako třeba popravování britských novinářů a Terezy, která v Pakistánu doteď jede na kokainu. Číslo 5. Daniel Ukončený. Tento zlatý muž si užíval života až do konce, kdy v pouhých 52 letech zemřel na příliš moc rozkoše. Rád tančil tanec Hafanana, rád si zpíval šalalala, kouřil čerokrásný Havana a taky to kam šalalala. Jestli byly jeho texty výplod fantazie nebo mlácení jeho velkým bambánem na klávesnici, je doteď tajemstvím. Česko ale přišlo o velkého showmana a dětského predátora. Zábavný fakt, zemřel v Řeporí, kde je mimo jiné starostou Pavel Novotný, také šílený člověk s velkým bambánem. Číslo 4. Železný muž. Pozor, neplést si s kapelou Železná děvče. Železný muž, v civilu známý jako Antonín Příkrý, byl generálem příkrého průmyslu a jedním z hlavních mstitelů. Letos bojoval v bitvě proti velkému fialovému muži Bardy Dinosaurovi, kterému ukradl nekonečnou rukavici a lusknul, což způsobilo roztání železného muže, i když železo taje při 1583 stupních Celsia. Číslo 3. Dračí holka. Možná si myslíte, že holky umí jen chodit do McDonald's, nabíjet svůj telefon, twerkovat, být bisexuální, jíst pálivé a lhát, ale tato si uměla ochočit draky. Mnoho lidí si po Daenerys pojmenovalo své dcery, ale když zjistili, že jejich oblíbená hrdinka jako marihuana zdarma spálila celé město, tak ji nikdo neměl rád. Dostalo se jí to, co si zasloužila, a to bolestivou smrt a taky líknuté nahé fotky na internetu. Číslo 2. Karel Gott, nejoblíbenější český zpěvák, zemřel letos 1. října po několika neúspěšných chemoterapiích, které akorát obraly jeho manželku Ivanu o zděděné peníze. Stvořil několik pokladů jako Trezor, Lady Carnival, Die Biene Maya, Für Immer Jung a jeho dceru Charlotte Elu Gottovou, které v roce 2024 bude 18 let, takže se pánové mají na co těšit. Dříve než se podíváme na číslo 1, tu máme několik čestných uznání. Jeffrey Einstein, nejdelší páč na světě muž, Jan Krejza, Žolíková máma z filmu Žolík, Nicki Minaj, Lauda, fotbalista, Bushovi starší, starý Sonic Design, etiketa, Nipsák Husťák, Jarka Svobodová. A teď je čas na zlatou medaili tohoto seznamu. Co letos opustil náš svět? Číslo 1. Moje vůle k životu. Toto není mem, jakmile bude půlnoc a začne rok 2020, tak se zastřelím tátovou brokovnicí. Myslím to vážně, neposílejte pomoc, díky.